Gymnázium a střední odborná škola v Nové Míčíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál CO100 se věnuje dynamice, a konkrétně setrvačným odstředivým silám. Zadání první úlohy. Jak velká setrvačná odstředivá síla působí na 100-kilového muže na rovníku? Porovnejte tuto sílu s tíhovou silou. Jaké informace nám text přináší? Úkolem je vypočítat odstředivou sílu. Tato síla má působit na 100 kilového muže, který se nachází na rovníku. Navíc vypočtenou odstředivou sílu máme porovnat se silou tíhovou, která působí právě na 100 kilového muže. Vypíšeme si jednotlivé hodnoty a neznáme. První neznámou je odstředivá síla F s indexem O, Dále ze zadání víme hmotnost 100 kg. M rovná se 100 kg, jedná se o základní jednotky SI. Dále jsme na rovníku, tedy víme, že vzdálenost od zemského jádra je 6378 km což však není základní jednotka SI. A pokud hovoříme o zemi a oběhu, bude se nám hodit doba oběhu země kolem své osy a to je 24 hodin. Také máme srovnat naše výpočty s tíhovou silou, tedy další neznámá je F s indexem G a k tomu se nám bude hodit hodnota tihového zrychlení 9,81 metrů za sekundu na druhou. Jak už bylo řečeno, ne všechny jednotky sobě odpovídají. Máme zde kilogram, který je základní jednotkou SI, metr za sekundu na druhou, který je složen ze základní jednotek SI. Ovšem jsou zde kilometry a hodiny, Kilometry převedeme na základní jednotku metry, a to tak, že vynásobíme hodnotu tisícem. Hodiny převedeme nejdříve na minuty a následně na základní jednotku SI, a to jsou sekundy. Jak je to vlastně s odstředivou silou, která působí na obyvatele naší planety? Velmi důležité je, v které poloze na Zemi se nacházíme. V případě, že jsme na polech, tedy přímo jakoby stojíme na ose naší planety, tak se Země otáčí přímo pod námi, tedy odstředivá síla na nás nepůsobí. Ovšem, pokud stojíme v kterémkoliv jiném místě, tak kromě síly gravitační, která nás přitahuje směrem do středu Země, na nás díky rotaci působí i síla odstřediva. Pokud vektor gravitační síly a vektor odstředivé síly sečteme, tak dostáváme výslednici, které říkáme síla tíhová. Zvláštností je situace, kdy stojíme na rovníku, protože v tomto místě je gravitační síla a odstředivá síla v jedné přímce a výslednou tíhovou sílu můžeme získat prostým odečtením velikostí vektoru. Proto je tato úloha založena na měření na rovníku. Podívejme se ještě detalněji na bilanci sil. V horním obrázku vidíte, jak proti sobě působí síla gravitační a síla odstředivá. Síla gravitační nás přitahuje do středu Země, síla odstředivá nás naopak odhazuje z planety ven. Pokud sečteme jednotlivé vektory, dostáváme, jak vidíme ve spodním obrázku, sílu tíhovou. Výpočet odstředivé síly není složitý. Stačí nám informace, které jsme se naučili v předchozích úlohách u dostředivé síly. Odstředivá síla je zdánlivá setrvačná síla, kterou vnímáme v neinerciální soustavě a hodnotu vypočteme jako součin hmotnosti tělesa a odstředivého zrychlení. Tedy každá síla je hmotnost krát zrychlení, odstředivá síla je hmotnost krát odstředivé zrychlení. Při řešení vycházíme ze vztahu pro odstředivou sílu, tedy hmotnost krát odstředivé zrychlení. Ovšem toto zrychlení si nejprve musíme vypočítat. Hodí se nám vztah úhlová rychlost na druhou krát poloměr. Úhlová rychlost je 2 pi lomeno doba oběhu a poloměrem je přímo poloměr země. Dosazením těchto hodnot potom jsme schopni vyjádřit odstředivé zrychlení a tedy vypočítat odstředivou sílu. Právě vidíme na obrazovce kompletní vzorec, u kterého známe jak hmotnost tělesa, tak dobu oběhu, tak i poloměr země. Hodnoty jsou zadány a převedli jsme je na základní jednotky SI. Dosadíme tedy postupně 100 kg za hmotnost, za písme dosadili 3,14, za dobu oběhu 86 400 sekund a za poloměr země 6378 km. Výsledná odstředivá síla je 3,370 N. Odstředivou sílu však máme ještě srovnat se silou Tíhovou. Ta víme, že je rovna součinu hmotnosti a Tíhového zrychlení, tedy Tíhová síla je 981 N. Pokud si připomeneme, že odstředivá síla je pouze 3,370 tisíci N, tak jednoduše spočteme, že odstředivá síla je pouze 0,34 síly tíhové. Doplníme už pouze odpověď. Na 100 kg člověka bude na rovníku působit odstředivá síla o velikosti 3,370 000 N. Jedná se jen o 0,34 Tíhové síly Druhá úloha se věnuje akrobacii letadel. Zarání zní takto. Při akrobatických kouscích se letoun pohybuje po svislé kruhové smyčce o poloměru 410 metrů rychlostí 80 metrů za sekundu. Jak velkou silou působí pilot na křeslo v nejnižší a nejvyšší poloze, pokud je jeho hmotnost 80 kg? Co lze vyčíst z textu? První důležitá informace je, že se letoun pohybuje svislé a v kruhové smířce. Poloměr této smyčky je 410 metrů a stálá rychlost letadla 80 metrů za sekundu. Máme zjistit, jak velkou silou bude pilot působit na křeslo v nejnižší poloze té kruhové smyčky a v nejvyšší poloze. Také máme informaci, že pilot má 80 kg. Jako vždy si vypíšeme jednotlivé hodnoty a označíme jejich jednotky. První informace, poloměr smyčky letadla 410 metrů, stála konstantní rychlost, ze kterou se pohybuje 80 metrů za sekundu. Protože se pohybujeme v tíhovém poli je dobré znát tíhové zrychlení. A poslední informace: hmotnost pilota, a ta je 80 kg. M se rovná 80 kg. Jaké síly na pilota vlastně působí? Pokud je nahoře, tak na něj působí síla odstředivá směrem zhůru a síla tíhová směrem dolů. Ovšem, pokud je dole, tak na něj působí tíhová i odstředivá síla směrem dolů. Na obrázku vidíme jednotlivé síly. Je zde tíhová síla, která působí na pilota, odstředivá síla. Vidíme, že tyto síly působí proti sobě. A tedy výslednice musí být dána rozdílem velikostí těchto sil. My ještě netušíme bez výpočtu, která ze sil je větší, možná, že jsou stejně velké, ovšem to přinese až samotné řešení. Zde již vidíme spodní část smyčky, kde tíhová síla i odstředivá síla mají stejný směr. Tedy celková výslednice je součtem hodnot tíhové a odstředivé síly. A teď již k samotnému řešení. Výpočet odstředivé síly už známe. Jedná se o součin hmotnosti a odstředivého zrychlení. A protože známe rychlost, se kterou se pohybuje pilot, tak využijeme k výpočtu odstředivého zrychlení vzorec V na druhou lomeno R. Získáváme tak kompletní vztah pro odstředivou sílu, kde známe hmotnost, známe rychlost a známe i poloměr. Po dosazení hodnot, které jsme si analyzovali z textu na počátku tohoto příkladu, dostáváme 80 kg za hmotnost, 410 m za poloměr a 80 metrů za sekundu za rychlost. Vidíme výsledek 1249 N bude síla odstředivá a síla tíhová je pouze součin hmotnosti a tíhového zrychlení. Tíhové zrychlení je 9,81 m za sekundu na druhou a získáváme tak hodnotu tíhové síly, která působí na pilota 785 N. Zjistili jsme, že v nejvyšší části smyčky platí, že síla je rozdílem tíhové síly a odstředivé, v nejnižší části je naopak součtem. Vypočetli jsme si již jak sílu tíhovou, tak sílu odstředivou, tedy stačí pouze do uvedených vztahů dosadit. Pochopitelně můžeme řešit i obecně, to už záleží na zadání. Pokud tedy dosadíme jednotlivé hodnoty, které máme k dispozici, tak získáváme výsledky a to pro nejvyšší část smyčky. Minus 464 N a pro nejnižší 2034 N. Znamenko minus jen znamená, že pilot bude převrácen a působit směrem zhůru. Pilot tedy bude v nejvyšší poloze působit na sedadlo silou 464 N, ale v nejnižší poloze to bude 2034 N zadání poslední úlohy. Tunový vůz jede po vypuklé mostě rychlostí 72 km za hodinu. Poloměr mostu, který má tvar kruhového oblouku, je 100 metrů. Jakou silou působí vůz na most v jeho nejvyšším bodě? A při jaké rychlosti by působící síla na most byla nulová? Jaké informace nám přináší text a jaké hodnoty a jednotky z něj můžeme zjistit? První informace hmotnost vozu, která je jedna tuna. Nejedná se o základní jednotku SI, tedy už teď víme, že budeme muset převádět. Rychlost, se kterou se pohybuje vůz po mostě, je 72 km v hodině. Opět nejde o základní jednotku SI. Také víme, že most má tvar kruhového oblouku a poloměr tohoto kruhového oblouku je 100 metrů. Metry jsou základní jednotkou SI. A protože jde o tíhové pole Země, bude se nám hodit tíhová konstanta G. A na co se nás úloha ptá? Především máme zjistit, Jakou silou bude vůz působit v nejvyšším bodě na most? Také je otázkou, při jaké rychlosti by síla, kterou působí vůz na most v tom nejvyšším bodě, byla nulová. Tedy ptáme se také na. Neznámou rychlost. Protože nám neodpovídají vzájemně jednotky, je nutné před samotným řešením si v tomto udělat pořádek. Převedeme kilometry za hodinu na metry za sekundu, a to tak, že vydělíme koeficientem 3,6, získáváme rychlost 20 metrů za sekundu a tuny převedeme na kilogramy. Tuna rovná se 1000 kilogramů. Nyní je vše již připraveno k samotnému řešení. Zde máme v ukázku, abychom si dokázali představit, o jakém mostě zadání hovoří a co vlastně máme řešit. Jak je to se silami, kterými působí vůz na most? Než vyjede na most, působí na něj tíhová síla, a tedy on působí tíhou, která odpovídá součinu M-g. Ovšem ve chvíli, kdy se dostane na most, který má kruhový tvar, tak kromě tíhové síly začne působit na vůz i síla odstředivá a tedy celková tlaková síla, kterou působí vůz, je rozdílem síly tíhové a síly odstředivé. A nyní už pojďme k řešení úlohy. Odstředivou sílu jsme schopni vypočítat, Protože známe hmotnost vozu, rychlost i poloměr mostu, po kterém se pohybuje. I tíhovou sílu vypočítáme, protože známe hmotnost vozu a tíhové zrychlení. Všechny údaje tedy postupně dosadíme: hmotnost 1000 kg, poloměr mostu 100 m rychlost 20 metrů za sekundu a vidíme, že odstředivá síla má hodnotu 4000 N. Tíhová síla, kterou získáme po dosazení tíhového zrychlení, známého jako G, je 9810 N. Tedy výslednice, která je rozdílem těchto dvou sil, je 5810 N. Tedy vůz, který má jednu tunu, jako by vážil pouze 581 kg. A tedy most není tak zatěžován, jako kdyby byl rovný. Při jaké rychlosti by vůz nepůsobil tlakovou silou na most vůbec? Jedině tehdy, kdyby se tíhová síla, která působí na vůz, vyrovnala se silou odstředivou protože tehdy by výslednice působících sil byla nulová a splnili bychom zadání úlohy. Při řešení výjdeme tedy z rovnosti odstředivé síly a tíhové síly. Odstředivá síla je definována mv na druhou lomeno r, tíhová síla potom m krát g. Oba vztahy dáme do vzájemné rovnosti, vidíme, že hmotnosti můžeme vyrušit, Poloměr známe, tíhové zrychlení také, tedy nám zůstává jediná neznámá a to je rychlost V. Odmocníme rychlost a dosadíme zadané hodnoty. Poloměr mostu 100 metrů a získáváme rychlost 31,3 metrů za sekundu. Při této rychlosti nebude vůz působit žádnou tlakovou silou. Závěry zhrneme do odpovědi. Vůz bude působit na most silou 5810 N, přestože na něj působí tíhová síla 9810 N. Pokud by jel po mostě rychlostí 31,3 m za sekundu, pak by na most nepůsobil žádnou tlakovou silou, protože tíhová a odstředivá síla se vyrovnají.